Oši, to je hodně tady to. Jo, to je dobrá. Víš, on se tam furt každý rabe, víš? Ty vole, jak to zásne, vole, to je úžasný, vole. To, Jordi? Jak to zásne, tak je to v prděli, že? Bojka dobrý. Já jsem viděl, že tak. Já jsem se změnil na opravu. Ha ha ha.